Při zvětrávání jednotlivých pískovcových bloků erozi lépe odolávají horní vrstvy železitého pískovce než spodní měkčí polohy. Tím vzniká hřibovitý tvar s kloboukem posazeným na uší noze. Nejmohutnější poklička má rozměry 6x5 x 1,5 metru. Celková výška nohy i s kloboukem je 12 metrů. Pokličky, stejně jako všechno v přírodě, vznikají a zase zanikají. Je jen otázkou času, kdy horní část skály odpadne. V okolí však postupně vznikají další pokličky. Lokalita se nachází 5 km západně od Mšena. Je součástí chráněné krajinné oblasti Kokořínský důl. K nejznámějším pokličkám v České republice přichází modře značená turistická značka. Využívání skalních útvarů k horolezectví je zakázáno.